Ahoj. Čau, já jsem Michal a jsem jedním z vedoucích Destiny Praha. A moc rád tě vidím na tomhle tom streamu a rád bych tě pozbudil, neboj se nám napsat, ať už na info@destinypraha.com, anebo tady do chatu, kde jsou lidi, kteří si s tebou rádi popovídej. Tak jo, já bych začal tím, že bych chtěl říct, že Bůh miluje každého z nás. A nezáleží na tom, jak vypadáš, jak se cítíš, kdo jsi. A proto se v Janově Evangelium 3. kapitole 16. až 18. verši píše tohleto. Neboť tak Bůh miluje svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby byl svět skrze něj zachráněn. Kdo v něho věří, není souzen, kdo však nevěří, již je odsouzen. Tohleto Ježíš řekl o sobě a o nás. On nepřišel proto, aby ti ukazoval, jaký špatný život máš. On ti nepřišel říct, hele, ty tohleto děláš špatně, neměl bys to dělat. On nepřišel, aby ti ukázal, hele, tolik dobrých skutků máš dneska a tolik špatných a podle toho jsi dobrý člověk. Tohle to nebyla Ježíšova zpráva vůbec. Ježíš přišel osvobodit zajaté. On přišel uzdravovat nemocné. A přišel nás vyvést z temnoty hříchu. Ježíš vlastně přišel a řekl, pojď za mnou. Já ti ukážu tu cestu. Já ti povím pravdu. Dám ti nový život a otevřu dveře k Bohu Otci. Ježíš vlastně přišel jako taková zářící lampa a vešel do té nejtemnější temnoty a řekl, hele, tady jsem, já mám světlo, pojď, já ti ukážu cestu. On vešel do té nejtemnější temnoty, aby nás vysvobodil. A proto se věnuje Evangelium, píše tohle, Janovo Evangelium, 8. kapitola, 12. verš. Ježíš k ním pak znovu promluvil. Já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude už chodit v temnotě, ale bude mít světlo života. To je krásný, si myslím, že Ježíš prostě přišel a řekl sám, ty už nebudeš nikdy žít v temnotě. A v první kapitole, v 5. verši se píše, toto je poselství, které jsme slyšeli od něj, které vám předáváme. Bůh je světlo a není v něm žádná tma. Tam není žádný hříchu, není tam žádný, nevím, co bude dál, není tam žádná deprese, nic takového. Bůh je světlo. A proto při stvoření světa bylo světlo jednou z prvních věcí, které Bůh stvořil. Proto je světlo taky mnohokrát zmíněné v Bibli. Tolikrát je zmíněné v Božím slově. A proto také o nás Ježíš říká tohle. Matoušově evangelium, 5. kapitola. Jméno Matouše, 5. kapitoly, 13. až 16. verš. Je to hodně známý verš. Ježíš tohleto říká o nás a nám. Vy jste sůl země. Kdyby sůl ztratila svou chuť, čím se zas osolí, nebude už k ničemu, jen se vyhodí ven a lidé ji pošlapou. Vy jste světlo světa. Město ležící nahoře nemůže být skryto. Stejně tak se nerozsvěcí lampa, aby ji postavili pod vědro, ale nasvícen a tehdy svítí všem, kdo jsou v domě. Tak ať vaše světlo září před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci.
Pane, já ti děkuju za to, že jsi přišel na tenhle ten svět, aby si nás vyvedl z temnoty hříchu. Děkuju ti za to, že jsi přišel jako světlo světa, aby si nám ukázal, jak my můžeme být světlem tomuhle světu. Děkuju ti za to, že jsi přišel a řekl jsi, já jsem ta cesta, pravda i život. Pokud tě budeme následovat, budeme mít ten věčný život. Budeme mít to světlo a budeme znát tu pravdu. Tak já tě prosím za to, aby si tuhle tu pravdu, kterou chceš dneska říct, aby si zasadil do našich srdcí. Aby pane, to nebylo jenom nějaký slovo na internetu, co jsme si někde poslechli, ale ať je to zpráva, která poroste v našich srdcích. Ať je to něco, co je zasažené v našich srdcích a vyroste to, ať to padne na dobrou půdu. Ať se můžeme být zapálený pro tebe, ať můžeme být zapálený pro to, co jsi pro nás připravil. Prosím tě, pane, přijď, zapál naše srdce, ať hoříme, ať svítíme lidem kolem nás. Prosím tě za to, pane. Přijď, Duchu svatý, přijď teď. Ne až si to poslechneme později, ale nebo až si dodělám kafe, nebo až po obědě, nebo během týdne, ale teď, ať tvoje slovo žije v nás. Prosím tě, pane, za to. Amen. Ježíš, jedna věc, pokud si přijal Ježíše jako pána a spasitele, on ti dal jeden takový hodně důležitý úkol. Hodně důležitý úkol. A píše o tom Marek, jenom z nejznámějších verších, který se často cituje, Marek 16:15. Tam píše, a potom jim řekl, jděte do celého světa a kažte evangelium všemu stvoření. On nás povolává, aby jsme ukázali na tu cestu. On nás povolává, aby jsme řekli pravdu, aby jsme ukázali na toho, kdo dává život a vyvádí nás z temnoty a otevírá dveře k Bohu Otci. Jinými slovy, chce, aby jsme se stali tím světlem. Chce, aby jsme zářili, aby jsme vešli do té temnoty. Aby jsme zářili. Aby jsme ukázali, hele, já znám toho, kdo ukazuje cestu, znám toho, kdo ti dá život, znám toho, kdo ti vyvede z temnoty, znám toho, kdo ti otevře dveře k Bohu Otci. Já ho znám, pojď za mnou a já ti ukážu, kde je. A já chci jednu věc ale vyjasnit. Já chápu, že ne každý z nás je evangelistou. Já vím, že nejsem. Ale když jsem si připravoval tohleto kázání, nebo tohleto slovo, tak Bůh ke mně promluvil a řekl, hle, neznamená, že nejsi povolený evangelistou, že bys neměl kázat evangelium. Jinými slovy, to, že jsem si tě nepovolal, aby si šel ven a kázal evangelium lidem kolem tebe, neznamená, že bys neměl evangelizovat. A pokud jsi evangelista, což je super, napiš nám na destinypraha.com anebo můžeš napsat tomu nejvážnějšímu evangelistovi, kterýho já osobně znám, náš milovaný pastor Dano, a napiš mu na tenhle ten e-mail, že to je dano@destinypraha.com. A poděl se s námi nebo s Danem o svoje nápady, o svůj vášeň, o tom, jak dosáhnout na ty lidi, kteří žijou v České republice a v Praze. Protože bez tebe, bez lidí, jako je Dano, neuvidíme lidi přicházet ke Kristu. Ale zpátky k tomu, že každý z nás je vlastně evangelistou. Svým způsobem. Víš, každý z nás je obklopený určitou skupinou lidí. Ať už je to rodina, přátelé, spolužáci, kolegové. A nebo to možná jsou lidi, kteří sdílejí stejnou vášně jako ty. Nebo já.
A víš, já jsem hráč. A hraji videohry hodně často. A mezi hráči není zrovna moc křesťanů. Teda, ono je nás je dost, ale hry jsou většinou postavený ve špatném světle, takže většina hráčů jsou jako schovaný a nemluví o, no, v křesťanských kruzích se o tom moc nemluví. Jenže já jako hráč křesťan jsem ten, kdo ukáže těm hráčům, těm lidem, kdo mají stejnou vášeň jako já, jim ukáže na Ježíše. A nemusí to být zrovna nějakýma velkýma kázáníma během hry pro více hráčů, nebo nemusím znovu zrovna začít nějaký velký podcast, nebo nemusím dělat nějaké velké věci. Stačí, abych žil tak, aby lidi viděli to světlo, které mám. A můžu to být malé věci, jako například, když právě ve hře pro více hráčů, místo toho, abych začal sypat nadávky, protože jsem prohrál, tak já pogratuluju tomu druhému týmu, řeknu, jo, hráli jste fakt dobře, zasloužíte si to. Co to tyhle ty malé věci? To, co chce říct, že ať už jsi obklopen jakoukoliv, nebo obklopená jakoukoliv skupinu lidí, jsi tam z nějakého důvodu. A sice ukázat na Ježíše. Nemusíš se rovnou obracet stovky lidí, nemusíš vyloženě dělat nějaký velký akce, pokud chcete kázat evangelium jako v ulicích můžete, ale je velmi důležité, abyste žili tak, aby bylo zjevné, že jsme světlo světa. Aby bylo zjevné, nemusí to být nějaký velký. Jak říkám, znova, nemusí to být nějaký obrovský akce. Stačí prostě, aby si žil tak, jak po tobě Bůh chce. A možná se teďka ptáš, jak to vypadá? Jak na to? Co mám dělat? A opřímně, já nevím. Je to něco, na co se snažím přijít já sám, ale vím jedno. Bůh ví. Takže chci tě pozbudit, aby si udělal jednu věc v následujících dnech. Teď máme karanténu, takže možná některé věci nebudou možný, ale zkus nebo udělej něco, co ukáže v té skupině lidí, ať už je to rodina a tak dál, nebo právě ty koníčkové skupiny. Ukaž tam Ježíše. Ať už jakkoliv. Až tato šílenost s tím koronavirem skončí, udělej nějakou třeba akci. Pokud jsi hráč, je obrovský spektrum lidí, který můžeš zasáhnout. To, co chci vlastně říct, je, v těch skupinách se z nějakého důvodu a tyhle ty skupiny potřebují lidi, jako seš ty. Protože nikdo jiný to za tebe neudělá. A Bůh tě ty skupiny dal z nějakého důvodu, dal ti tuhle tu vášeň z nějakého důvodu. Já jenom chci, aby jsme si všichni uvědomili, že tady na tomhle světě nás Bůh volá k velkým věcem. Možná to ve tvých očích nevypadá jako velký, ale je to obrovský. A když to řekne Bůh, který je alfa i omega, první i poslední, tak to myslí vážně. Takže já tě chci pozbudit, možná se ti otevírají různý nápady, co dělat, možná se ti otevírají, normálně si říkáš, ty bláho, jak to, že jsem to ještě neudělal. Já tě chci pozbudit, běž ty věci, udělej je. A nemusíš se bát, nebo nebuď smutný z toho, že se lidi nezačnou obracet. Některé lidi prostě potřebují jenom vidět, jak žiješ dobrý život s Bohem. A pokud jsi ještě nepřijal Ježíše jako Pána a Spasitele, ale to k tobě mluví,
a mluví to k tobě, že Ježíš přišel, aby tě vysvobodil z těch věcí, kterýma se možná trápíš. Nebo k tobě mluví, že Ježíš přišel, aby ti ukázal tu správnou cestu, kam dál, jak jít. Možná čelíš nějakému důležitému rozhodnutí, ale nevíš, jak dál. Mám pro tebe jednu dobrou zprávu. Je to zadarmo. Prostě buď to můžeme teďka udělat spolu, anebo prostě se zavři sám v pokojíčku. Klikni si na kolena. Já bych se chtěl s tobou pomoci, pokud chceš mít tenhle ten život, chceš mít ten nový život, chceš kráčet na té správné cestě, chceš kráčet ve světle, pojď se mnou pomoci tuhle modlitbu. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že jsi přišel, aby si mě vysvobodil. Děkuju ti za to, že jsi přišel mi ukázat tu správnou cestu a já chci jít po té správné cestě. A proto prosím, ukaž mi tu správnou cestu. Řekni mi tu pravdu, dej mi nový život. Prosím tě za to, aby jsi přišel do mého života, aby si ho změnil. A já tě přijímám jako svého pána a spasitele. Prosím, zachraň mě. Pomoc mi. Děkuji ti, pane. Amen. Pokud jsi tuhle modlitbu modlil, napiš nám do chatu a nebo nám napiš taky na info@destinypraha.com a věř, pokud jsi tuhle modlitbu modlil naprosto vážně a přijal si Pána Ježíše jako svého Pána a Spasitele, věř teďka, že my teďka jsme nadšení z tebe a věř mi, že v nebi je teďka obrovská party, jenom proto, že ty jsi přijal Ježíši, že jsi vyšel z temnoty a přišel si ke světlu. Takže neboj se nám napsat. A pokud máš nějakou osobní modlitbu, nebo chceš třeba popovídat o tom, jak můžeš víc se zapojit, napiš nám na info@destinypraha.com, anebo pokud si chceš popovídat o herních věcech, protože já jsem hráč a jsem velmi vášnivý hráč. Pokud si chceš popovídat o těch věcech, jak bychom mohli právě dosáhnout na ty lidi v herním průmyslu, v herní komunitě, protože tyhle ty lidi to potřebují, napiš mi prosím na michal@destinypraha.com a zkusíme něco vymyslet. Budeme se budeme bavit. Nebo pokud máš jiné otázky, neboj se mi taky napsat, prosím. Takže jo, takhle je to všechno ode mě. Já ti, pane, děkuji za tenhle den, děkuji ti za to, že jsi mluvil, děkuji ti za každý změněný život, který se dneska obrátil k tobě. A tak tě prosím za to, aby si žehnal všem lidem, kdo se teďka dívají, ať už teďka živě nebo ze záznamu, dej jim vědět, že je miluješ a že jsi přišel kvůli ním, aby si je vysvobodil. Děkuji ti, pane, za to. Amen. Tak jo, mějte se. Ahoj.